Všichni na místa. Dáme ulici start. Hop! Zaber! Matěj, zaber trochu! Vezměte ten zadek. Vezmi ten zadek. Nejlepší je dupat si na bundu, to se nejlepší závodí. No zaber, Stando! Prosím tě. A co myslíš, že mají ostatní? Úplně to samý, Kačko. Všichni mají to samé, co ty. To máš rukou odřený, Ale jo? budeš to závodit, chceš to závody. To máš rukou, to odřený. Pojď se na ruce ostatní. Jaký budeš narozovat? Natáčím tě, dělej. Natáčím tě, dělej. Dělej, ještě 5 metrů. Už jsi tady, už utíkej. Utíkej. Kristi, doprava, doleva. Doprava. A utíkej. Tebe budeme sledovat všichni. Ty si to děláš poctivě. Dobrý, dodržuj tohle tempo, já tě skinu vyfotit u toho člověče. To je v pohodě. A ještě 2 metry a seš tam a už můžeš utíkat zpátky. Zendo!